Dámy a pánové, když vás zaskočí pálení v krku, zánět a nepříjemná bolest, pomůže vám jednoduché kouzlo. Lary? Když vás nebo vaše děti zaskočí bolest v krku, zánět nebo pálení, nespoléhejte na zázraky. Víš, co by nám pomohlo? Kouzlo? Ale holky, s bolestí v krku si rychle poradí Tantum Verde. Pastilky a sprej Forte, které skutečně léčí. Tantum Verde. Žádná kouzla.